Takže zdravím vás u videa, v ktorom budeme tentokrát rozdávať ocenenia pre najlepších, najhorších hráčov v rámci Premier League. Pojde vlastne o ocenenia fotbal netradične. Takže je tu zo mnou aj práža. Ahoj. No a sezóna nám skončila. Asi by sme mohli povedať, že išlo o jednu z najdramatickejších sezon celkovo. Možná úplne nejvíc dramatickou. Pretože to, čo predvádzal Liverpool zo City ako klobuk dole, a trošku mm -hmm. je Liverpoolu nám možno i protože získali mm -hmm. taký počet bodů a prostě na ten titul jim to opět nevyšlo. Opět jsou bez titulu, takže je to také no. Souhlasno, jako s takovýmhle počtem by v 90% případů získali titul. No, minulého roku by ho akurát Stýče. získali těž. No jasný, no je to náno. ale. E... Ale jinak by prostě s takým počtem získali prostě v 90% titul. Už stačilo, prostě týmy měli o 10 bodů i o víc míň a stejně vyhráli titul v minulosti. Tak tak. Čiže a... klub dole před obi klubami, jako vážně. Mm -hmm. Totálna dominancia. Souhlas. Tak začneme asi s tými oceneniami. Mám tu připravené první individuálne, kvázi pozitívné ocenenia. Čiže začneme mm -hmm. asi hračom roku. Můžeš začát, koho máš ty? Mám Vandajka. Mojím hráčem je, že van Dijk. Mm -hmm. Tam asi, já si myslím, že nebylo moc nad čím přemýšlet. Sterl o Sterlingovi jsem uvažoval. Uh, Bernardo Silva byl tak jeden z hráčů, který jsem tam měl, že teoreticky by by jako mohli být, ale prostě Liverpool měl nejlepší obranu v Lize. Um, ten vliv van Dijka byl obrovský a za mě asi to ani nemohl dostat nikdo jiný, si myslím. že Nevyhrál sice titul a většinou to, to získává hráč, který vyhraje titul, ale já jsem tady třeba u Van Dycka jsem jako vůbec nepřemýšlel. To, u mě to bylo úplně jednoznačný. Já jsem, dokud jsme začali, jsem mal napísané Sterling lomeno Van Dyck, jsem nebyl rozhodnutý, ale nakonec jsem celý rozhodl, že dám Van Dycka, lebo ten vplyv, aký má na Liverpool, odkedy tam prestupil, vlastně od januára 2018, je brutální, a i to se hmm. mal fakt jako parádnu, čiže stoper, no, a... ale, ale je to hrač roka. Tak a je to lídr hmm. prostě Spolu s ním roste celá defenzíva, nejenom obrana, ale celá defenzíva toho, toho klubu. Takže je, je, to, je to i o tom, že není to jenom o jeho výkonech, ale i o tom, že hráči vedle něj jsou lepší, když tam je, než když tam není, což je hodně důležitý. Tak, tak. Takže tu jsme se shodli. Jdeme mm -hmm. dále. Manažer? Roka. Manaže Roka. Pojď první. Keďže titul vyhrálo City, tak to dám Guardiolovi keby titul Liverpool, tak to dám Klopovi. Tak se zase shodnem. jo, asi, asi tak. Prostě oba dva byli fantastický, víš co. obrovský respekt oběma dvou, co dokázal letos prostě v té sezóně. ta forma v závěru hlavně té sezóny byla neuvěřitelná, takže za mě oba dva oba dva jsou hrdinové, ať už kolop nebo počet, teda ne, početín, <laughs> Ty už <tým> <laughs> Poč, tím ale uh, nebo Guardiola, prostě oba dva jsou pro mě hrdinové, takže. Len titul, ale len titul i, tak, přesně tak, ten pohár prostě vyhrál Guardiola, takže proto za mě manažer Roka Guardiola. Koho by som ještě chtěl vyzdvihnout je Nuno Espirito Santo z toho Wolverhamptonu. Hmm, on, to by, on, by, byl kvázi u mě na třetím místě, keď by jsme robili hmm že klobuk dole, dole, dole je pred ním. Dále tu máme Talent Roka, kde jsme to vlastne obmedzili na 21 rokov, nie až na 23, jako to bolo v oficiálnych týchto oceneniach. kde to vlastně uh -huh. vyhral Sterling vlastne vyhral Sterling vyhral talent, talent roka v Čiže... League, čo je už trošku Č asi moc. Jo, jo, to už je za mě něco, co není úplně oK. Prostě do 21, 20 až 21 ještě oK, ale tak. prostě více k 21 už pro mě není talent, to je. O to vyhrať. Tak. Čiže môjim talentom roka opět jednoznačně Trent Alexander Arnold, který zaznamenal v této sezóně jeden gól a 12 asistencií. 12 asistencií. ještě 12 asistencií. Proste to je, to je neskutočné. V 20 rokoch. Mm -hmm. Klobou, uh, dole. Ty tam máš koho? Asi tě to bude šokovať, ale mám ho taky. <laughs> <laughs> prostě ono, ono se těžko vybírají ty hráči, protože já jsem přemýšlel, koho bych tam dal jinýho, ale Arnold měl hrozně top sezónu a já mysl, mám takový pocit, nejsem si jistý, ale myslím, že těch jeho 12 asistencí bylo nejvíc, co kdy jakýkoliv back dal v League za jednu sezónu. To jsem po těch... popravdě, ale vím, že... Já mám takový pocit, že to tak bylo, nedám úplně za to roku do ohně, ale na 95% myslím, že to tak je. Každopádně ještě jeho kolega z levé strany, Andy Robertson, mal jeden z asistencí Čiže mm -hmm. oni dokopy, krajiny Beci Liverpoolu, dali dokopy 23 asistencí, to, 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 je strašný úlet. No, to je strašný úlet. To je masakr. A to ukazuje, že prostě Liverpool v těch křídelních prostorech je, brutální. Je brutální je. a... Ale to dokazuje, jaký jsou krajní Beci důležitý v modernom fotbale. Tak, určitě no. A co se týče toho Arnauda, tak měl tam někoho, o kom si ještě přemýšlel Ne, iným? absolutně. Iba jsem Vůbec. napísal trend. Ani hmm. nerozmýšlel jsem. Mhm. Mm ještě... někdo, kdo by to mohl být? Napadl mě jeden hráč, ale já jsem ho dal nakonec do jiný rubriky, takže ho zmíním jinde a nechci ho říkat, ale stejně na Arnolda prostě neměl. Jako. Uh -huh. jo, ten Arnold měl tu sezonu fakt úplně fantastickou. Ale splňujete hráč podmínku 21? Mm, jo, myslím. Myslíš? <laughs> já ja tuším, tuším, koho si tam chcel dát. Ale tak, uvidíme. Můžeme prejít na další kategorii. Jo, splňuje tu podmínku. Ano? Tak, to uh -huh. je fajn. Ďalšia kategória je skokan roka. Aby som to trošku vysvětlil. ide o hráča, ktorý sa oproti minulej sezóně v rámci Premier League výrazne, ale dosť výrazne zlepšil. A ja som tam dal Bernarda Silvu, ktorý sa stal kľúčovým hráčom Manchesteru City a můžeme povedať, že dokonale nahradil Kevina De Bruyneho, ktorý bol skoro celú sezónu out. Čiže za mňa skokan roka Bernardo Silva. Hmm, a znovu tady budeme mít čok, protože mám taky Bernarda Silvu. <laughs> ale je, to, je to zase prostě hráč, který, u kterého jsem dokonce za mě asi jeden z top pěti hráčů letos v Premier League dokonce bych ho tam dal. Určitě. Protože hrál, fantasticky a minulý rok já jsem ho i dost kritizoval, nelíbil se mi, ale při, přijde mi, že letos je mnohem rychlejší, zapracoval na Fyzičce a nejenom uprostřed hřiště, ale začal hrát skvěle i na tom křídle. Takže. Ale na doplnění, jako oproti minulé sezóně neměl až tak výrazně lepší statistiky. Myslím, že minulou sezónu mal 6 plus 4, iba. A tu sezónu má 7 plus 7, ale to, jaký vplyv má na hrisku, je něco neskutečné. Souhlasno. Čiže 7 ano. plus 7 možná nezní nějak extra, alebo nějak výnimočné, oproti například nevím, Sterlingovi, který má 17 plus 10, ale má... No, 7 plus 8 v Premier League má. Tak už A Cokově co... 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 má 13 plus 12 v všech soutěžích. Ale soutěží. každopádně Bernardo Silva to, jak ako se zlepšil, jaké výkony predvádzal, ako povedal práža top 5 jednoznačně. Celé sezóny. Hmm. A, a hlavně víš, co bylo to o tom, že on měl nahradit toho Kevina. No. Jo, což, je, což je, je extrémně <laughs> složitý. To je, to je, i za mě ten point, proč no. jsem moc zařadil, protože ty vole není prdel nahradit Kevina De Bruyneho, jako. <laughs> no, tak to není, no. <laughs> Dají se na, nahradit jakoby, slabší hráči, no. Ne, takže Bernardo určitě tady, podle mě, stejně jako u Arnolda, nebylo vůbec nad čím přemýšlet a ani jiná varianta nepřipadala v úvahu vůbec. No, lebo proti minulé sezóně veda hráčů nějaký výrazný skokaní, keď si vezmeš. Mm -hmm. Skoro to byly nějaké prepady. Ale k, mm -hmm. k tomu projdeme těž. Čiže další okay. kategorie kategória máme objav roka, pro vysvetlení ide o hráča z, menš z menšího klubu, čiže nie úplně stojí top 6, ktorý predvádzal top výkony. Já ja tam mám mm -hmm. Raina Frasera, krydelníka v Bolmusu, ktorý zaznamenal 7 gólov, 14 asistencií, totálna raketa. Neviem koho tam máš ty, to som zvedavý. M mám tam vám Visaku. Fan Visaku objav roka. Mm -hmm. Bo, bo prostě podle mě nebýt Arnolda tak nejlepší pravý back ligy to je jako v letošní sezóně. Jedno, jednoznačně. Opět. A hrál fakt fakt famózně, co se týče jakoby Van Vyrovnaný výkony. Několikrát jsem viděl, že Palace měly problémy, ale on i tak si ten standard skoro v každém zápase splnil. Měl mě neuvěřitelně vyrovnaný výkony, to mě na něm fascinuje. A já jsem z jeho výkonu třeba naprosto naprosto unešený a nevěřím tomu, že zůstane v příští sezóně v Palas. Absolutně, absolutně a není to ne. len bag, ako, že len útočí, ale volem vy brání, on je prakticky oboje. Oboje, ale je lepší při bránění, to je jeho hlavní zbraň, ale umí i směrem dopředu um, velice na standardně. Tak, tak. A stále má jen 21 rokov, myslím, alebo 20, Tak, 21. 21. 21, čiže potenciál na zlepšení obrovský. Mm -hmm. Čiže vlastně prvýkrát jsme se nezhodli. Mm -hmm. Ale jde o to, jako tu kategorii pochopíš, no. No, jasný, je, no Je to je to tak, je to že prostě každý si vybral jinýho, já Frasera mám v jiný rubrice, takže v pohodě. <laughs> Dobře, tak můžeme přejít asi dále. Dále tu mám nováček roka. Opět vysvětleně, Ide o hráča, který vlastně přežil první sezónu v Premier League. Aha, tak to jsem špatně pochopil tu rubriku. <laughs> <laughs> a, ty, a ty si to daleko. Jako? Já jsem tam dal toho Frasera právě tady. <laughs> Ale tak teoreticky je můžu prohodit, můžu hodit Frazera do toho objevu a nováčka vám by se že on odehrá první sezónu. Prvou celu, už máme nějaké minutky minule. Uh -huh, uh -huh, Ale uh -huh. tak můžeme ti to tolerovat, takže zmena. Okay. Takže zmena. Okay. <laughs> Já ja mám nováčka roka, jako podle mě, jsem tuto kategorii lepší obsadil jako ty. James, James Madison z Lestru, který přišel uh -huh. z Norviču, je to taková desátka, by som chtěl zdůraznit. Jam... Teď už osmička. Teď už osmička, lebo hrajú 4 3, 3. Každopádne James Madison vytvoril 100 šancí. Nikto nevytvoril v celé Premier League viac. Jediný James Madison vytvoril 100 šancí. To je neskutočné. To je vlastně 100 šancí, keby ste... Šance, vytvorenie šance to je niečo, že z toho reálně mohl padnout gol. Není to nějaká prihrávka do prázdna, alebo kde. Z mm. toho reálně mohl padnúť gól. Čiže keby sme to povedali inou rečou, Prostě keby těch 100 přihrávek šlo na Jamieho Vardyho, tak on z nich měl dát 100 golů. Čo, čo je trošku úlet, keď si to vezmeš tak. A ty šance mají niekedy u těchto ofenzivních hráčů oveľa väčšiu vypovednú hodnotu, lebo asistencia znamená, že musí padnout gól. Ale mm -hmm. vytvořená šance už... A často asistence nemusí ani znamenat, že je to vytvořená šance. Ne. tak, lebo asistencia je, i když to nějak ťukneš. Ani mm -hmm. len prostě hodí mm -hmm. jak. Sohlas. Vytvoření šance jsou pro kreativní hráče nejlepší měřítko. Tak tak, a James jich vytvořil 100 a to je to je masaker. Když si vezmeme, že máme 38 zápasů v Premier League, tak on vytvořil skoro dva, dajme dva 2,5, ne, 2,5 šance na zápas. Hmm. Tak má, to, je ulet, to je to je, je neskutečné. No. A to se baví o hráčovi, který přestupil z Norwichu. Čiže... Mm -hmm. já ja, ja teda jinak v téhle rubrice teda toho vám no. Mm -hmm. Tak budeme ale, ťa... ale, ale... Ale souhlasím i s tím tvým výběrem. Podle mě Madison by byl parádní, jenom vám by se prostě v tom výběru asi jako by chybět nesmí. Mm. Takže tak. Jdeme dál. Přestup. Dále Přestup Přestup to je Prestup Broka. Já jsem váhal. Buď to bude ten Madison, kterého jsem nakonec dal do kategorie nováčik roka, a jako Prestup roka Lukas Zdyň za 20 milionů z Barcelony do Evertonu. Top nákup. Top hráč a velkým komplimentem môže být to, že byl Leighton Bates úplně v pohodě, nahradený a to bavíme sa o Leighton Batesovi v čase největší slávy. Čiže mm. Lukas Dyň, parádný prestup, neskutočný hráč. Souhlasím s výběrem a já tady mám teda Medizna ale so, se, se souhlasím souhlasím s tím výběrem podle mě, co se týče Lukas Dyně hrál taky fantastickou sezonu, odehrál několikrát jsem mu zařadil do týmu kola v rozebránu. A, ale za, za, mě je to spíš ten medicine, protože ty už si o něm vlastně řekl všechno v nováčkově roka, mm -hmm. že kolik vytvořil šanci a tak dále, bla, bla, bla. Ještě můžu můžem tak, povedať, že střelil 7 gólů a sedm asistencí zaznamenal. Tak, takže, takže pro, pro, mě, pro mě teda medicine jako, jako přestup roka, protože Taky si myslím, že on je hráč, který moc dlouho ani v tom, v tomhle jakoby nevydrží. Ale já si myslím, že je tu jednu sezónu ještě ano. Ne, ne, já neříkám, že tam, že půjde teď v létě pryč, mm. ale myslím si, že on klidně může být hráč, který nahradí třeba Davida Silvu. Mm. Nemyslím to to už, teď, ale už... ještě odehraje jednu sezónu a pak, že ho může klidně nahradit. To už je Proč ne, podle mě má na to ty kvality. Já, nevím, že ne, ale nahradí Davida Silvu. Mm -hmm. To, je, to je pěkné. Odvážné, odvážné, roz, rozhodnutí. Tak, tak. Ale proč ne? Jdeme na tým roka, Pojďme na tým roka, to si myslím, že tam nebudou až také opět výrazné tyto. No, já si myslím, že tým roka už jsme řešili a bude mohl mít úplně stejný, ale zkus. Tak tým roka, Brian Ederson, pravý back Trent, Stoperi Van Dijk Laport, back Robertson, defenzivní záložník Fernandinho, dvě osmičky Eriksen Bernardo Silva, právě křídlo Sterling, útočník Aguero, zdláva Mane. Stejný. Úplně rovnaké. Mm, úplně. Tam ono není moc, jakoby koho tam vyměnit, no. Teoreticky jsme se bavili o tom, že mohl by tam být Hazard místo Maného, ale prostě ne. Spíš, co teoreticky, tak by mohl být Auba místo Agera, ale tak, tak. za mě Auba prostě zahodil až moc šancí a Agero dával hlavně goly v těch klíčových zápasech. To je ten důvod pro mě, proč jsem mu tam nakonec dal Agera, protože... Tak to mám ja tak. Sice Agero no. dal méně golu jako Auba, ale Aguero dal tři góly Chelsea, tři góly Arsenalu, Liverpool mm -hmm. dal gol, United dal gol. Právě, čiže... Právě. A vyhrali trofej. A byl klíčovou postavou, čiže... Mm -hmm. Čiže to jsou také změny, zmeny, které mohou být. Teoreticky někdo na právo ještě by mohl polemizovat nad Salahom. Za mě jednoznačně Sterling, ale... Ne, to vůbec určitě ne. Tože Sterling bod. Tuto sezonu raketa. A keby jsme mali kategorii hráč roka Angličan, vyhrají Sterling jednoznačně. Jo, tak tam by nebylo na čím přemýšlet. No. Čiže tak. Ďalej tu máme individuálne ocenění, ale negativné. Mm -hmm. <laughs> Takže začneme sklamanie roka, jednoznačně. Alexi Sanchez. Nečekání ho mám taky. <laughs> <laughs> Katastrofák. Katastrofálné výkony, zranění, keď nastoupil, katastrofa opět. Hmm. Jako reálně, on prostě třeba v 90%, nebo ne, v 95% zápasů, ve kterých nastoupil, tak byl nejhorší na hřišti. Já jsem jako nikdy neviděl tak dominantně tragickýho hráče. <laughs> Víš, jako že on byl tak dominantně nejhorší vždycky, že že to už fakt jako by chce velký skill. Asi není co dodať. A když berme ještě v úvahu jeho obrovský plat. No jasně, to je úplný úlet. Úplně úlet. <laughs> čiže jednoznačně zklamání roka Alexis. Není o Soulas. čo. Ďalej tu máme kategóriu prepad roka, čiže to je kategória hráča, který hrál minulou sezonu celkom dobre respektíve výborně, a teraz hrál otrasně. Ja tu mám opět hráča United, já ja jsem zvolil Luka Kua. ještě mm -hmm. můžem povedat, že a keď statisticky možno neprežil oproti minulé sezóně až takú zlú sezónu, keďže v sezóne 17-18 dal 16 gólov a 7 asistov v tejto sezóne dal 12 gólov, čiže o 4 menej, ale to, ako hral na ihrisku, teraz a ako hral minulý rok, to sa nedá porovnat. Za mňa Lukaku v této sezóne obrovský prepad, herný. Hmm. zlob to na nohe byl aj v minulej sezóne slabý, lebo to je jeho nedostatok, ale mm -hmm. teraz proste prihrávku nespracuje. Beha, beha s so, loptou, so, potkne se, zabudne No, Aha. O, za mě jednoznačně Prepad roka Lukaku. Dává smysl a za mě je to ale Matyč, uh, protože prostě Matyč neběhá, nevím, on prostě, mně to připadá, jak kdyby ho přestal bavit fotbal Matyče. Hmm. Že on nikdy nebyl nějaký atletický typ hráče, no, to ne. ale i teď víš, že mě to přijde to, že on jako vůbec neběhá, že ho to prostě nebaví vůbec, ale že nevím, jestli úplně odešel fyzicky, přitom není tak starý, jako jo. N nevím, nechá, nedokážu si to vysvětlit, ale propad je neuvěřitelný, já si ho pamatuju v Chelsea ještě, anebo i tyhle, ty, ty, ten úvod United, on hrál jak bůh. No. Ale te, teďka Matyče, to je fakt jako obrovská tragédie a a, tady jsem jako absolutně vůbec neuvažoval, koho jiného bych tam mohl dát než, než jeho. Za mě nejlepší vystihuje Matičovu sezonu to, ako bránil Gilfiho Sigurcona při gole Evertonu. Jo, úplně, úplně, ale sto, celou jo. Matiča. Prostě Sigurcon okolo něho běhá a to Sigurcon není žádný prostě rychlík. A Sigurcon okolo něho to... běhá a Matič mm -hmm. nič, pozera na něho. Ako Sigurcon stříla z 20 metrů a dává gol. Za mě toto vystihuje Matičovu sezonu. Uplný. Naprosto přesně, naprosto přesně, to je, ta je dokonalá, dokonalá dokumentace toho, jak Matič prožil tenhle ročník, no to je prostě nezájem. Úplně nezájem prostě, hmm. katastrofa. Dále to máme kategorii nejhorší prestup roka, nečekání opět United, to už je hmm. hrozně, jako jich hejtujeme, Přitom jim fandíme. Hmm, tak ono jakoby není reálně na výběr. No asi není, za mě opět Fred. Není o čom. Máme stejný? Suma, výkony, asi to rozhodovalo v této kategorii. Hmm. Suma obrovská, výkony žádné, absolutně žádné. Pár záblestků tam bylo, můžeme povedať. Hmm. Jo, to jo, to jo. On, on poleme technicky na to má, ale fyzicky ne. Ale úplně Fred mal byť tým, tým hráčem, který úplně už dotvorí tu zálohu a bude vyriešená a bude se hrať futbal. Ale Souhlas. absolutně, on to nedotvoril. A to svědčí o tom, mm. že posadil ho jiný, Respektive ho vytlačil na tribúnu. Môžeme no, povedat. A to je úplný mm. úlet. Hráč, ktorý stal skoro 60 mega, mal prísť hrať do základu a on reálně segel množstvo zápasov na tribúne. Môžeme mm. tu rozprávať o nějaké adaptácii, nie o ale prostě to, čo predvádzal, respektive aj nepredvádzal někdy, Hmm. Ule, a bylo tam i, i často, víš, jakoby naivní prostě vedení míče, ztráty no. uh, v těch klíčových pozicích, kdy hrál třeba v defenzivní záloze a, a nebo nemusel hránit v defenzivní záloze, ale stahoval se do postu uh, defenzivního záležníka a tam několikrát prostě držel ten míč moc dlouho, vypíchli mu ten míč, několikrát takhle United dostali kvůli tomu zbytečního gola. Teda nebo z toho si vzpomínám, proti komu, ale taky má tam brutálně velkou stratu jednu. Nevím, či to mm -hmm. byla Liga majstrov nebo Premier League, ale dostal loptu na 16, asi už zle No jasně. Mm. Čiže jednoznačně. A bylo tam takéhle situací víc, no, takže tady jsme se shodli zase po nějakých chvilcech. <laughs> <laughs> Dále tam je kategorii, a je negatívna, ale je to taková skôr smutná, můžeme povedat Smolia roka. Jednoznačně mm -hmm. Kevin de Bruyne. Co tento chalan zažil tuto sezónu? Taky Máme to, stejný, top, no. nečekaj, ne? taky to top hráč a prostě raz se zraní, druhýkrát se zraní. No. Mm, bohužel prostě ty zranění, no. Tady to není o ničem jiným. Ako to je kategorie o zranění prostě. Tak, tak, no. Bohužel. Ale na druhou stranu, bejt smulář a vyhrát titul v Premier League není zase tak úplně špatný. No, no. Špatný. A <laughs> ještě možná je fake up. Tak. Takže, ďalej. Um, no. Yes. Máme tu ještě kategóriu poslednú, která se týká týmů. Sú tu čtyři kategorie. Najlepší tým roka, najhorší tým roka, sklamanie roka a prekvapenie roka. Čiže najlepší hmm. tým roka na základe nejakej předvedené hry a umiestnenia vyhral Manchester City. <laughs> Souhlas a, a, upřímně bych dal asi možná i City, i kdyby nevyhráli titul. Já ja jsem mal City, i kdyby nevyhráli titul. City bylo napevno. Hmm. lebo jsem Protože... to, to, chcel dávat na základě i té hry, nebo na základě umístění. Hmm. A co se týče předvedené hry, tak si ty byly totálně dominantní. No. Já jsem jako unešený z toho, jakým způsobem hraje jak Guardiola, takže Za nejlepší tým na světě. To jsem říkal několikrát, no je to tak. Čiže toto bylo vysloveně a o té předvedené hry, kde Liverpool nemohl konkurovat ani City, ani City, i keby vyhrál titul Liverpool dneska. Čiže... Souhlas, souhlas. Čiže tak. Najhorší tým roka, Huddersfield. Zase není nad čím přemýšlet, prostě Huddersfield, to je podle mě druhý nejlepší, druhý nejhorší klub. Tak, prostě snad jakoby, nevím, kdo byl horší, jestli oni, nebo derby. Asi derby. No asi jo, tohle byly fakt jako dva nejhorší týmy, já jsem nic neviděl, neviděl jsem nikdy jako horší tým než tyhle dva, Premier League. Jednoznačně, to ta katastrofa prostě. Počet bodů 14, skončili to 14. No, prostě, víš co, to, je taký tým, který jako nedává žádný góly a dostává hrozný kotel. Tak, tak, to je prostě Paradoxom upadný. ale je, že sklamaní roka, kde máme obidvaja môžem prezradit Manchester United, tak paradoxně Manchester United s na naposledy remizoval a myslím, že v úvode sezóny dokonce aj prehral. Nie som si teraz jistý, či trepem alebo nie. Ale to znamená len, preč, aj to je dôvod, prečo je sklamanie roka Manchester United. Huh. Super. <laughs> je to tak? no tak? je to tak, k... tak samozřejmě jako jiného Po druhém městě z minulého roka, a k takej hře, dajme tomu, která nebyla top, přišlo opět přišlo no. si... odvolání Muriňa, přišel Solskjaer, nějak se to zvedlo a teraz je to obrovský prepad. A já ja jsem se dokonce sám pýtal fanoušků United, že mm -hmm. Uh, situaci, že by byl Solskjaer ešte teraz stále dočasný manažer klubu, či by mu dali zmluvu? Yes. Tak jsem zvedavý, že čo mi odpíšu, lebo vážně... To není absolutně žádná šance, ani 1% šance, že by mu někdo dal smlouvu. Neveri... ani 1%. A neverím tomu ani já. Samozřejmě ani... všetci byli uchvateni z tej série výhěr, predvěděné hry mm -hmm. a tak, ale potvrdilo se to, co jsme vlastně hovorili. Unáhlené no. rozhodnutie a možná mm. přiskludně seria 11 prehier. Přišlo skoro... A z 9 možná... zápasov vyhrali 1, čiže možná mi to i trafili. No. No. A... A víš, a my jsme řekli úplně ten nejhorší možný scénář, který teoreticky v nějaký úplně nejvíc černý prostě představě by se mohl stát a stal se. A úplně Skoro. se stál. Skoro. Skoro. Skoro, jo prostě vem si a že tam byly týmy, že ty vole neporazíš nejhorší tým v historii Premier League, ty vole. No, a, Huddersfield. A, v neděl... a pak prohreš doma, doma s Cardiffem, který se stoupil. No. <laughs> to, je, jakoby, to je hodně směšný, no. A to že Takže... to že se prohrálo tam, jakože vypadlo z Barso, tak to je nepodstatné, to už, uh -huh. už to bylo překvapení, že United vůbec jsou v čtvrtfinále. Ale ako uh -huh. vrátíš remizovat s Huddersfieldem, prohrát s Cardiffem. Z no a hlavně ta, série, prehral. že jo. Ta série prostě, prostě dlhá, neskutočná no. prehier. Vážně, zkuste si tak zamyslet, dali byste Solšerovi zmluvu po takéto sérii? No way, nikdo. Ne. Ho... tomu, že jeden jediný člověk by mu to upřímně dal. Fakt to můžeme, můžeme ho mít rádi. Treba uznat, co urobil jako hráč, ale bylo to hráč, teda je jedn... klubu, to je něco úplně jiné. Čiže beriem, že některé lidé mají k němu Větší nákladnost, jako mali k Muriňovi, ale paradoxně tým se... Ty vole, kámo, kdyby tohle měl Muriňo, tak kámo... Je disovaný, je disovaný, ty, je Ty vole, kdyby takovouhle, takovouhle sérii měl Muriňo, tak nevím, co by se dělo, tam by jenom lítali stíhačky nad tím stadionem. Asi ne letadla, jak byly za moje se, tam a. by lítali ty vole, deset stíhaček každý zápas a měli by tam, ty vole, by to tam dávali do mraku, by to tam psali, že můj out. A to len demonstruje to, je... a to, demonstr to že, jako jsou sympatie vo futbale, niekedy dôležité, alebo jako no ako nás to. ovplyvňujú. No, Pretože dvakrát a, asi, to všetci, asi tak. A reálne můžeme <laughs> hey, kam... že Solšer nikdy nikde nevyťahol United, protože klub prebezal ako šiestý, odozdal ho ako šiestý, mal tam krásnou sériu, rešpekt, ale vykompenzovali ju sériu totálnych zlyhaní a prehier. Mm -hmm. Čiže v podstate nič sa nepohlo. Absolútne nič sa nepohlo. Naopak to šlo dolů. A to nám dává možná takou otázku. Bola vážně chyba v Muriňovi? Asi tak. Je to tak? A zakončíme to překvapením roka, kde asi počítám s tím, že máme taky stejný. Máme tam barva asi Wolves. Asi tak, určitě. No, takže ty, ty týmy byly fakt jako úplně jednoznačné. U těch hráčů jsme se ještě někde, někde jsme to měli trochu jiný ale co se týče těch týmových trofejí, tam fakt není jako na čem přemýšlet. Wolves hráli, vlastně postoupili z druhé ligy, že jo. Tam fakt jako sezonu, jakou oni zažili, tak to je, to je, úctyhodný, samozřejmě investovali hodně peněz, ale dokázali to přetavit na hřišti, což je to, co spousta týmů nedokáže. Se jenom podívej, kolik toho Everton investoval v posledních pěti letech třeba. Koliko investovali, iba Fulham, který přišel jako Nebo Fulham, tak. Tak, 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 souhlasno série tak nějakých 40 mega, uh, Angisa, nějak Angisa se to vyslovuje, 25 hmm. mega a další nákupy. Oni on investovali vyše 600 milionů eur. Co vlastný, a skončili co 19. Hmm. Čiže investovali dobře. <laughs> Wolves. Hm. Přesně tak, Wolves jako parádní. No. A já si myslím, že asi tímhle to i můžeme ukončit. Můžete nám do komentářů napsat vaše ceny, nebo respektive jaký do těch stejných kategorií napsat vaše hráče a uvidíme, kdo se třeba trefí stejně a kdo vybere někoho jiného. Nebo máš ještě něco, co bys takhle k těm oceněním řekl? Jdeme teďka na celou půl hodinku totiž. Asi k oceněním nic, asi vám tak by se možná povedat, že končí rozebráno a tak. Nesprémě... A ještě bude na Ligu mistrů, no? Na Ligu mistrů, ale možná povedat, že taká ta naše sezona končí. Presuneme mm -hmm. se teraz hlavně na prestupy, že budeme stavěnovat hlavně tomu asi. Mm -hmm. a dejte odběr na gamingu je nás tam jenom 800 zatím a je to možtě musíte <laughs> <laughs> takže no. majte se přesně tak, jako chcete a... oh shit, to si ještě nikdy neřek změnilo to můj život teďka <laughs> vidíš, to je správný no, tak, jak říká tak. velko tak, tak nemám k tomu co dodat, pa nazdar